Takhle si je můžete pamatovat tehdy ještě náctileté. Popové princezny vyprodávaly diskotéky v celé republice. Dnes je jim už o pár let víc, přiznávají něco přes 30. Klára se rozhodla zkusit solovou dráhu a z populárního kvarteta je tak trio. Fanoušci ale zůstali. My se neustále potýkáme s tím, že děláme nějaký comeback a podobně. Přitom my furt jako plynule běžíme a přitom si porodíme a odkojíme. Vůbec ideální je, když se podaří odchod k plnění mateřských povinností právě u dámské skupiny sladit. Nebylo to tak, že bychom si řekli, hele, tak dneska v 8 večer skočíme na to obě dvě doma, ale zaplať mamba, to musím klepat obě dvě prostě na poprvý jsme do toho vítli. A zatímco holky alias mamky řádí tady na pódiu, tatínkové hlídají děti. Jsou to noční vystoupení, takže uspím, nakrmíme, uspíme děti a jdeme rajzovat na diskotéku. V Pardubicích si v noci na dnešek dokonce holky pokřtili svůj nový single Kontakty a sál tamní diskoklece měli opět plný. Prostě ty písničky všichni lidi znají a mají hity, které prostě se hrajou v rádiu a na diskotékách to funguje, lidi to pořád chtějí slyšet. Jestli budou chtít slyšet i další nové věci od holek a jestli třeba nedojde ke změně názvu třeba na Maminky, se uvidí už brzy. Pro televizi Barrandov, Bohumil Roub, východní Čechy.